Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Jaký je důvod poklesu tržeb u obchodních zástupců? Proč vozí stále méně a méně peněz od zákazníků? Co se skrývá za stagnací v obchodních bilancích? Co se změnilo v práci obchodního zástupce? Podobných otázek bychom vymysleli spousty. A ještě více důvodů, proč tržby klesají a proč to nejde. Tímto článkem chce autor upozornit na změnu, která nejvíce ovlivňuje tržby obchodních zástupců a málo kdo si ji uvědomuje. Podotýkám, že tento článek není určen pouze pro obchodní zástupce a podnikatele, ale i pro naše další čtenáře, které tento problém zajímá. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.